No, tak kdy mi navštíví toho hovna odvedli. Doufám, že aspoň bude doma, když už má otevřenou bránku. A je doma. Ti vole, nová tisícovka, limitovaná edici od Větnamce a doufám, že mi to ten hovn odvedli neukradne. Já musím vymyslet, kam to schovat, že by do vází, ne, to je moc nápadné to vidět. Ty hovne, myslíš si, že jsem to viděl? Ne, ne, ne. Sem to půjde. Ne, ty vole, s tím zásadně nesouhlasím. Vezmu to a odnesu to. Do které knížky to dám, aby si to nevšiml. Dám to třeba sem a vůbec nevíš, na kterou stránku 47 jsem to dal. No, tak to v životě nezjistím. No, ale mám nápad. Ty vole, proč se zase jde? Honím na zgarbák. Ty vole, jestli jde na zgarbák, tak já ho zítra vykostím. Ty vole, tak si ještě podíváme na tu pěknou penízku. Ty vole, ta je limitovaná edice aspoň. Už on se vrací už. No, tak jsme vzali trezor. No, nazdar. Čau, ty ovny, co jste zase dotáhl? Ale jestli to nevíš, tak si to najdi. No, tak vezmeme to přes Polínka. Musíš to odvést tam a tam. No dobře. Tak, 3, 2, 1. No, můžeš. Stůj! Zpátky, vole. Ještě bys do toho naboural doprava. Ne, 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 doleva. Tak doprava nebo doleva, nahoru, dolů. No kam teda? Tak dobře, rovně. Doprava, kousek na vrch. No, tak pojď a můžeš dopředu. Ježišmarja, pomoc! Ježišmarja, co se stalo? Ty vole, tak ty jsi mě tady ještě poboral nábytek. No počkej, já ti pomůžu s tím. Ježiš, já se ti tady urval kus židle. Och jo. Jí vole, no už, něco tam chybí, mě přijde. Počkej, vezmeme tady muku. No je to. No, tak já si to otevřu s dovolením, když už to donesl mě. No, tak to je teda kvalitka toto. To je výborné, to je normálně z 60. let prvního století. Počkej. Jo, co zase jdeš dělat? Jo, jdem to vykostit. Ne, tak ne. No, já ti to tady dám nakreslím, jo, protože jsem byl výborný geometrik. No, to ti věřím. Počkej, tak to bude na 6 palců. No, vidíš, je to docela dobré, ne? Ne. No, sem by se to mohlo hodit, ne? No, ne. To ne. No, pojď, ne, pojď sem. Jo, i tady místo té ženské, no. No, to by mohlo být. No, já bych taky řekl, že dobré. Tak, a teď mu tady zmlátíme zeď. Jo, já tady donesu škopek. Konvice s kýblem. Nějaký cement. No, a jdeme na to. Ty vole, ty mě bůráš zeď, opravdu. Já se si měl radši zavolat zedníka, ne tebe. Tak. A je to. A jdeme maltovat, jdeme to zamíchat. No, ty to je malta. No, tak dívej, místo na trezor už bych měl. Tak ty to tady uklidím. Já, vole, hezky to tady tak rozblemcáme. Ty vole, těžká kráva. No, je to hotové. No, to je kolítka. Ty vole, že bys mě s tím pomohl. Ty vole, kolik to má? Jo. No ty vole, ty jsi šikovný, já je to dám. Ty vole. Hej vole. To je, ježí, my tě máme obrácení, my jsme volové. Ty kokot jeden, oh. Dívej se, ty jsi s málem přelomil žebra. Ty vole, ty jsi magor. No, výborně. A je to, a můžeme zasádrovávat, teda mlátit. No, jdeme na to. Jedna plác, druhá plác, další. Malta, vole, další cihel. Mám, jedem, no vidíš, a je to. Hle, tak. No počkej, kde máš tu penízku? Kam jsi ji udal? Magor, kam jsi ji udal, ne? Ty vole, počkej, ne, Albatros ne, encyklopedy taky ne, příběh o těhotenství taky ne, jak se zabavit taky ne, pane bože, další knižky, kam jsi to dal? Ty vole, tady je. No a je to. Ty vole, kde máš klíček? Počkej, jedna kapsa ne? Druhá kapsa ne, ty vole, kde je? Že on mě tam někam spadla. Já jsem určitě dal někam sem, ty vole. Počkej, hodně zpátky, tady nějaká mrkev, víš, plesnívá, fuj. No a co tady máme dál, další nějaké nářadí, ten to nemůže být? Ne.
Jí vole, tak ten taky ne. Kurva. No, tanga. Pauzíme na to, protože chuj. Ne, tak posrali jsme to. Počkej, já ti s tím pomůžu. Ale jsem profesionální klíčař. Moment, tak trochu si to táhnem. Nejde něco, je to kravina. Vzal si to, tady máš TNTčko, vzal si to z Vizgarbu, měl jsi to kopit nové. No tak, výborně, dynamit. No a jdeme na to, zapálím. Pol. Ti vole, žiješ? Ti vole. Hele, klíč. On byl tam přimaltovaný. No ty seš kus ve mě, naopravdu. No tak každý se jenom splete, ne? Tak a jožiš. Hele. No tak celý s tím, no. Je to zisgarbal. Počkej, teď to bude držet. No tak nebude. Na pačky, jo, ale přinutím. Kukaj na to. No, tak se tam přibíjem. No, to bude ženská. Ta nám bude to zakrývat. No. O, podívej se na to. Tím, ale. No, tak tady mám zámek. Jo, tu mám penízu. Zavřem to. Já to připnu. No. Výborně, dokázali jsme to. Jsme dobří. Ti vole, že se na něj krásně kouká.